Ty někam jedeš? Na lyžařský kurz, tati. Ty slyšela, že Frida Mirek se Znojma. Já byla na kurzu několikrát a seznámila jsem se tam s moc zajímavým člověkem. To bude někde na horách, ne? No, tak si to užij. Počkej, tati, slíbil jsi, že mi dáš s sebou mobil. Za těch 15 let, co s náma žiješ, si mohla přijmout, že žádnej nemá. Ale tati, slíbil jsi, že mi ho koupíš. Klid, holčičko, mě to slibuje už 20 let. Polož konečně ten telefon. Co pak před 20 lety už byly mobilní sítě? Kdyby byli, tvůj otec by mě stejně do žádné nepověsil. Ale pověsil. Tyhle sítí se přece vůbec nevěší. Když potřebuješ využívat služby sítě, jdeš do obchodu a prostě si to koupíš. Jako těsto na buchty. Slyšíš to? A kdyby holka měla mobil a zavalila jí lavina, tak může zavolat. No, kromě koberce, umyvadla a plesových šatů vás na zbalených všechno. Plesový šaty! Já byla v lavině několikrát a seznámila jsem se tam s jedním moc zajímavým člověkem. Přece nepůjdu teď do obchodu, když má přijet Frida Mirek ze Znojma. A co leták sítě Oskar? Leták sítě Oskar. Položil jsem ho tamhle na rynku. Tam, co jsem měla položený plech, na který jsem pak položila těsto, co jsem z něho upekla tyhle buchty. Naštěstí táta nesmí číslo Oskar kontaktu. Ty umíš číst, jo? Kdybyste chodila na školu, uměla bys taky. Klid, holčičko, svůj bratr umí číst jenom číslice a ještě ne všechny. Polož ten telefon, co když Frida Mirek někde bloudí a nemůže se k nám dovolat. A je to! SIM kartu a mobilky naručí přímo v Bleku. Kleku, a kdy? Do 48 hodin. Já byla u Bleku několikrát a... Víš, že se svou sestru pověsil na síť Oskar jen tak? Telefonicky? Nikam jsem jí nepověsil. Prostě jsem jí to objednal. Je to tak jednoduchý, že bys to dokázal i ty. Aby to nedopadlo jako tuhle v restauraci. Váš otec objednal hrušky a donesli nám pušky, nebo to byly opušky? A je to... Měl pravdu. Je to tak jednoduchý, že se nás na síť Oskar pověsil všechny. Všechny? SIM karty a mobilní telefony přinesou do 48 hodin. K vleku? K vleku. Normálně 2krát zazvoní zvonek, otevřou se dveře a přinese je pošťák. Dobrý den. SIM karty a 5 mobilních telefonů sítě Oskar přesně podle objednávky. Říkal si do 48 hodin, ne do 48 vteřin. To jsou ty mobily, co jsem nám včera objednala? No nekupte to, když je to tak levné. Ale teď jsme všichni na Oskaru 2krát. Tož jak se tu máte, rodina? Nemůžu tak vám dovolat. Máte pořád obsazené. To hádajte, na jakou síť mobilních telefonů jsem vás čil všechny přihlásil. Oskar! Tož to bych neřekl, že je to tak jednoduché. Účinkovali Oskarovi nízké zarysy, nulový aktivační poplatek, účtování po vteřinách. Volejte